Zdravím a vítám vás u dalšího videa. Dneska se spolu naučíme cvičit takovouhle krásnou usměvavou žabičku. Těšíte se? Ale na začátek vás naučím takovou krásnou písničku o žabičce. Připravte se pohodlně, usaďte a poslouchejte. Ještě naučím takovou krásnou básničku o žabičce. Klekněte si jako já a budeme říkat voda, voda, vodička, ryba, rybka, rybička, žába, žabka, žabička. A teď skočíme, jo. Udělala žbluník a skočíme do dřepu. Udělala žbluník. Tak zkuste ještě jednou se mnou. Budeme pleskat. Voda, voda, vodička, budeme pleskat o stehínka. Ryba, rybka, rybička, ťukat do ramínek. Žába, žabka, žabička, tleskat do ručiček. Voda, voda, vodička, ryba, rybka, rybička. Žába, žabka, žabička, udělala žbluník. Super, děti, to vám určitě krásně půjde, až se to s maminkou budete učit. A já se vás ještě zeptám. Víte, kde ta žabička žije? Nejčastěji uvidíme někde u vodičky, že? U rybníčka. Protože co chodí děti do toho rybníčka dělat, ta žabička? Ona se tam chodí rozmnožovat, že? Ona tam prvně naklade, co tam naklade? Vajíčka. Z těch vajíček se vyvinou takový malinci černí živočichové, kterým se říká pulci, kteří dýchají ve vodě jako rybičky. Žábrama. A z těch pulců se stanou dospělé žáby. Jenomže děti, jak se z nich stanou dospělé žáby? On jim postupně začne upadávat ocásek, že? Prvně jim narostou zadní nožičky, potom přední. A pak z nich budou ty dospělé žabky, které už dýchají vzduch jako my. Děti, a podívejte se, jak ta žabička má krásně dlouhé nohy. Díky nímž ona umí tak krásně skákat vysoko. Zkuste si to taky se mnou vyskočit takhle vysoko, jak žabička. Aspoň dvakrát. Ukažte, jak to krásně umíte. No a musíme přitom skákat jako ta žabička, že? Takže máme nožičky pořádně od sebe, že? To budeme totiž používat i při tom našem yoga cviku, že budeme mít nožičky takhle krásně od sebe. Tak pojďte si to zacvičit se mnou. Dřepneme si, dáme nožičky na podložku, budeme mít opřená celá chodidla, špičku a patu na zemi, přilepenou jako lepidlem. S nádechem budeme otlačovat, tohle jsou lokty, takže loktama budeme tlačit do nožiček, ať je máme co nejvíc do strany. Ať je máme co nejširší ty nohy a můžeme krásně skákat. Dlaně si položíme na zem, narovnáme zádička, nadechneme se a budeme se koukat k nebíčku. Takže s nádechem otlačujeme, otlačujeme, otlačujeme do strany loktama nožičky, narovnáme záda, podíváme se k nebi. S výdechem vyhrbíme záda, podíváme se mezi naše dlaně a kolínkama tlačíme ručičky dopředu. Chvilku tam zůstaneme, aspoň 2 vteřiny, já počítám. 1, 2. Super, vydrželi jste to, ty 2 vteřiny. Tak ještě jednou. Nadechneme se, narovnáme záda, ramínka tlačíme dolů. Podíváme se k nebi, odtlačujeme loktama nožičky do stran. Díváme se nahoru na nebičko. A s výdechem vyhrobíme záda co nejvíc, jak jsme se to učili v té kočičce, ten kočičí hřbet. Tak přesně takhle vyhrobíme záda. Podíváme se mezi naše dlaně.
A teď kolínkama stlačujeme ručičky dopředu. Zkusíme 3 vteřiny teď, jo? Tak počítám. 1, 2, 3. Super, děti. A zkusíme ještě jednou. Takže položíme dlaně na zem, podíváme se k nebi, odtlačujeme ručičkama nožičky do strany. Díváme se na nebičko. Narovnaná zádička, ramínka tlačíme dolů. S výdechem vyhrbíme záda a tlačíme ručičky dopředu. Zase 3 vteřiny. 1, 2, 3. Super, děti, jestli jste to vydrželi, tak jste šikulky. Já vás musím moc pochválit. A zkuste doma s maminkou tu písničku a básničku taky trénovat. To budu mít moc velkou radost, kdybyste se naučili i ty písničky a básničky. Já vám to ještě jednou zopakuju, tu básničku o té žabičce, jak udělala žbloň do rybníka, jo? Můžete říkat se mnou, pleskáme do stehlinek. Voda, voda, vodička, ryba, rybka, rybička, žába, žabka, žabička, udělala žbloňík. A už je ve vodě. Tak, děti, pilně doma cvičte. Ať z vás mají maminky radost. Ano? Tak, ahoj.